Dobrý den, vítám vás u přenosu ze studia v Panské. Jsem Denisa Binderová a provedu vás třemi bloky. Se mnou je tu Vráťa Kalenda, představitel startupu Uplifting. Ahoj. Ahoj. Já bych tě možná na začátek poprosila, jestli by si představil Uplifting, co to vůbec je. Jasně. Uplifting je softwarové studio. Dneska zaměstnáváme 125 lidí, kteří se zabývají tvorbou digitálních produktů a technologických inovací jak pro startupy, tak pro velké firmy. A založili jsme to před 6 lety doslova v garáži a postupně jsme vyrostli až do této velikosti. Mm-hmm. Takže děláme software. Super. Já možná navážu tady na to, jak jsi vůbec k tomu dostal, jaká byla tvoje cesta a hlavně, jakou třeba střední školu jsi studoval a jak jsi vybíral, protože máme spoustu posluchačů, kteří právě vybírají své budoucí studium. Já jsem byl odjakživa fascinovaný počítačema, takže jsem moc nechodil ven a spíš jsem jako ťukal do té bedny, ale to mě tak nějak zůstalo. A k tomu já jsem studoval vlastně docela klasické školy. Já mám za sebou gymnázium Jaroslava Seifrta, což je takový, řekněme, jako matematicko-češtinářský gimpl. Není tam nic jako specifického na IT. A potom jako vysokou školu mám vystudovanou Unicorn College Management ICT. A pro mě školy vždycky byly důležitý v tom, že mi dávaly nějakou formu pro to, co jsem jinak dělal ve volném čase. Takže já jsem se hodně věnoval ve volném čase tomu programování a tady těm věcem. A školy mě naučily, hlavně pak ta vysoká škola, jak tomu dát tu formu, aby to bylo akceptovatelné pro business lidi, aby se to dalo prodávat, to moje tvorba softwaru. Často tady padala otázka, jak si správně vybrat střední školu. Když ty jsi vybíral, ovlivňovali ti nějak rodiče nebo ti dali volný průběh? Rodiče strašně chtěli, abych šel na gympl a jinak jim to bylo asi dost jedno. Takže do té školy na Jaroslava Seifrta jsem se dostal vlastně docela dost náhodou. Ale dneska, když se kouknu zpátky, když jako rodiče přemýšlejí o tom a mají pocit, že by dítě mohlo být dobrý v IT, tak dneska už jsou určitě jako suprový školy, které se na to specializují. Takže třeba první IT gymnázium nebo takovýhle školy, které jsou strašně blízko praxe. Takže to není takový, jako není to moc teoretický dneska některé školy, ale dokážou fakt naučit toho člověka, takže pak rovnou najde práci, což je skvělý. Otázka tak jako lidská. Myslíš si, že je důležitý studovat už střední školu, anebo stačí potom jít na vysokou? Já myslím, že vždycky strašně záleží, co ten člověk dělá ve volném čase. A jestli se tomu svýmu oboru věnuje i mimo školu. Protože ta škola dokáže naučit teorii, dokáže naučit jako nějaký dobrý zásady, ale pokud do toho člověk nedá ty desítky, stovky hodin, tak je to někdy, a někdy tisíce hodin, tak je to hodně těžký prorazit v tom oboru, si myslím. Já mám zkušenosti s absolventama vysokých škol, který přicházejí z takových těch klasik jako ČVUT, FIT a tak. A velmi často mají superový teoretický zázemí, ale od té praxe je to velmi často ještě hodně daleko. Když se vrátíme k Upliftingu, mají naši studenti nějakou šanci se k vám dostat třeba v budoucnu? A zároveň, jestli na to má vliv i právě výběr té školy? My vždycky říkáme, že je nám jedno, jestli jsi holka nebo kluk, co máš vystudovanýho, nebo jakou máš minulost. Pro nás je důležitý, co umíš. Takže jako my nediskriminujeme podle škol. Pro nás je důležitý, že když přijdeš k nám na pohovor nebo se přihlásíš do toho výběrového řízení, tak co předvedeš třeba na tom cvičení, co posíláme domů kandidátům a jak se pak vyjadřuješ na pohovoru. Takže určitě některé školy můžou pomoct, ale je to hodně o tom tvým zápalu a o tom, jak na sobě dokážeš pracovat. A ty jsi říkal, že jste předtím vznikali tak jako v garáži. Kolik členů má teďka váš Uplifting? Uplifting má teďka zhruba 125 lidí a my se zdvojnásobujeme každý rok. Až teď, když přišla krize, tak jsme zpomalili, tak budeme jenom asi o půlku větší tenhle rok. A samozřejmě ten růst nese spoustu problémů, který musíme řešit hlavně, protože my máme něco, čemu říkáme hej kámo kultura. Jsme takový hodně jako neformální a takovouhle kulturu udržet vlastně ve 125 lidech je náročný, ale zatím to docela jde. Věřím, já jsem někdy četla, že právě nechcete, aby vám přerostl přes hlavu, abyste měli moc lidí a tak. A jak to vlastně dopadlo s vaší expanzí, nebo jak to říct, do Británie? Jo, my teďka máme našeho kolegu Honzu Hausera, který je v Británii, založil tam pobočku, odlít tam před měsícem, hnedka jak tam přilít, tak začal globální lockdown, včetně Londýna, takže má dost stíženou pozici, protože se nemůže setkávat s klientama jako
face to face, takzvaně, ale museli jsme se přeučit, jak dělat biznis, takže teď děláme hodně webináře například pro naše klienty, takže expanze pomalinku běží, ale není to tak, my jsme to chtěli udělat už v březnu, tu expanzi, takže ten covid to celý protáh. A změnil teda covid vlastně úplně celkově uplifting v něčem? Já myslím, že jedna z našich klíčových hodnot je makám, odkud chci a kde chci, když na to osobnostně mám. Takže spoustu lidí bylo zvyklý pracovat z home officeu a tak. Takže to si myslím, že to za stolik nezměnilo. Myslím si, že je hodně těžký udržet tu kulturu, kterou tam máme, takhle přes ty home officey, protože lidem chybějí lidi, když to tak řeknu. Takže to je pro nás těžký. A změnilo se i, jakým způsobem oslovujeme klienty, protože my jsme byli zvyklí hodně na kontaktní způsob, jít s klientem na kávu a tak. A to se teďka moc nedá. Určitě. Tak jo. Třeba když bych nějaký student chtěl jít k vám, vypíchnul byste nějaké klady upliftingu? Co by mohlo zaujmout? Tak asi hlavně to, že jsme, ono se o nás říká, že jsme takzvaně trošku jiný gang. My nemáme hierarchii, nemáme žádný manažery, řídíme se hodně tak jako organicky. Je pro nás důležitý smysl naší práce, takže například jakoukoliv zakázku, co k nám přijde, tak každý se může vyjádřit, jestli ji budeme dělat nebo ne, a stačí jeden křížek a ta zakázka se nedělá. Takže lidi mají hodně velký slovo v to, co uplifting jako firma dělá. A potom taky máme hodně, myslíme na to, abychom měli nějaký pozitivní dopad do společnosti, takže třeba máme 160 hodin měsíčně pro celou firmu, kterou člověk může vzít a jít dělat něco dobročinného za svůj normální plat, takže třeba může jít číst pohádky dětem do školky nebo zametat listí, pokud si myslí, že je to důležitý, třeba uklidit jeho ulici a tak, takže se snažíme myslet i na tyhle věci. A světem hodně hýbá téma ekologie a těchto věcí. A v upliftingu nějak míříte na tuto problematiku? Je to pro nás stejně důležitá problematika jako ostatní, jako třeba globální chudoba a tak. A necháváme tomu hodně volný průběh v tom smyslu, co u nás to hodně vždycky vychází z toho, co naši lidé si myslí, že je důležitý. Takže třeba třídíme, recyklujeme, snažíme se mít jako malej jakoby malou uhlíkovou stopu používáme. Třeba teď spolupracujeme s firmou Tierra Verde, která má jakoby biodegradable kosmetiku a věci na praní a na úklid. Takže snažíme se o to a velmi často tyhle iniciativy právě vychází od našich lidí. A my jenom jako vedení nasloucháme a snažíme se jim v tom pomoct. Když se odprostíme teďka od upliftingu, doporučil byste něco našim posluchačům, těm, kteří právě vybírají školu, ať už se to týká IT nebo ne? Já si myslím, že je potřeba se vybrat školu, která tě nebude štvát, která je nějak v souladu s tím, co chceš dělat a která ti v tom spíš pomáhá. Spíš bych šel po tom, co chci já jako člověk, ne to, co chtějí moji rodiče. A pokud bych chtěl dělat právě v těch technikách, jako v technických oborech, a chtěl bych jít do praxe, chtěl bych prostě to spojit s biznesem, tak bych šel především do škol, který mají silný důraz na praxi. Protože teorie je dobrá, ale v konečné míře, když se má dodávat v termínech a v nějaké kvalitě, která je běžná v tom odvětví, tak je mnohem lepší mít nějakou zkušenosti z praxe než dlouhý listy teorií. Dost často lidi si vybírají školu podle toho, jestli ta práce bude v budoucnu ještě pořád dostupná, jestli bude dostatek pracovních míst. Jak to vidíte vy ve vašem oboru? No, já si myslím, že ajťáky a vůbec vývojáře bude potřeba ještě dost dlouho. Nechci, asi bych se nevsadil, že budou potřeba vždy, protože si myslím, že pokroky v umělé inteligenci a v tady těchhle z těch oborech, jako datová analýza, umělá inteligence, velmi dobře se může stát, že těch ajťáků nakonec nebude potřeba tolik, protože spoustu těch nižších věcí nahradí umělé inteligence, ale stejně nakonec někdo musí přijít a říct, tak tuhle umělou inteligenci použiju tady a tuhle tady a celý to propojí. A tam si myslím, že lidi, kteří rozumějí softwaru, takže ty budou potřeba ještě hodně dlouhou dobu. A na závěr bych se vás ráda zeptala, jak to vidíte s upliftingem do budoucna? Jaké máte vize? Tak my bychom chtěli udělat bezprecedentní oázu blahobytu u nás ve firmě pro nás a pro naše klienty. Tím, že budeme vyrábět dobrý software, budeme schopni přidávat přidanou hodnotu jak nám, tak našim klientům. A hodně věříme tomu, že když se nám to takhle bude dařit, takže pak tu přidanou hodnotu můžeme vzít a můžeme udělat něco dobrýho pro celý svět.
začínáme lokálně, třeba těma tím, že lidi u nás pomáhají ve svém čase, třeba v domovách důchodců, ale chceme to dotáhnout dál a udělat něco, co fakt bude mít dopad na celý svět. Doporučil byste něco svému minulému já, které si vybíralo školu nakonec? A asi, abych kolem toho tolik nestresoval, že v konečné míře fakt jde o to jenom na co. Škola je jako OK, ale je to fakt o tom, kam člověk upne svoji pozornost a k čemu věnuje ten svůj čas. Takže já jsem měl hodiny, které jsem moc neposlouchal a místo toho jsem si programoval do notebooku a naopak tam byly hodiny, které jsem hltal. Takže vždycky to jde jenom o tom, kam člověk zaměří svoji pozornost. Dobře, já vám moc krát děkuji za dnešní rozhovor a třeba se s někým z našich posluchačů u vás v upliftingu uvidíte. Vy, ostatní posluchači, za chvíli se znova přihlásíme a bude rozhovor s ředitelem České kosmické kanceláře. Díky.